teď jedna rána může ukončit zápas. Pokud by se tedy Martinu Mužíkovi podařil odpal za plot. A teď to potvrzuje, krásná rána a míč je mimo hřiště, home run a Grand Slam. Volkov Grand Slam, to je to nejlepší, co jsme si mohli přát. Martin Mužík končí zápas home runem. A tohle je pěkná rána Matěje Hejmy, která končí jako home run. Skvělý začátek utkání Česko-Izrael. A teď Martin Červenka s nákladem dvou bodů. A je to tady! Martin Červenka a je to home run! Martin Červenka odpálil za plot! Tříbodový home run Martina Červenky a Česko vede 5-2!